Tak jdi ještě udělej, ještě postav. Hele, tady ti udělá bác, podívej. Tady ti, už ti dělala bác. Ne. Podívej, neuklížej to, tady ti udělá bác. Bác, no, tak ji zvedni. Jak to vzal v obkliku? Číkulka, no. A hele, jo, to ti udělá bác. Udělej ještě gól, postav je. Gól. Tak pojď, postavíme. Tady dej. Tady je postav, brouku. Takhle udělej, hop. Postav. Tady je postav. Teď chce zase uklízet. No, teď chce zase uklízet. Asi bych to snášela všechno mnohem líp, kdyby to byl syn. Jenomže oni jsou tak daleko, že to radši ani nechci vidět na mapě. A čím se živí? Co tam vlastně dělá? Má autoškolu. Přijďte na mě, tam bude to okno. Až budu mít trochu volnější, tak to říká. Ještě udělej gól. Gól, ano, bác. Bác, no. Je, no. Vážně se učíte anglicky. Se do té Austrálie, že tam zazvoní, ten kluk mi přijde otevřít, teda kluk, už to asi nebude. Bude koukat, kdo to je. Lord Grant. Děkuju. To je babička. Děkuju. Kučí úsměv. Usměj se. Jdi chichy na mamku. Ty. No tačka, ty víš, že ona, protože tam všechny, počkej, ještě udělej důlek do hlavy. No, a jsou za gaučem, to bylo dobrý, no. Na krámě tak tomu taky nemůžu běhat. Ty krabe. Ukažte mi. Kam mi prdnul, veď tačka. A jo, uděj gól. Aňku, uděj gól. Kam mi prdnul, tačka jí má, on jí našel zlato. A uklidíš to? No, teď to vyhrál, teď tě bude dávat do tlapu. Kam jí tačka dal, tačka jí má, podívej, tady je. Tam není schovaná. Tak pojď uklidíme? No, ukliď to. Tak jsem mu teda něco ukázal, tačko. Teďka jsi ukázal variant. To bude úžasné, si budou vystřelovat oči vzájemně. No. Hele, tamhle ještě, Aňku. Už si tačka má, už je to dobrý. Co je, Ingrid, jsi v pohodě? Jak bych mohla být v pohodě, když tě tady vidím? Jo, vypadáš, jako kdyby si měla dostat infarkt, tak doufám, že ne kvůli mě. Ale nech si to legracky. Já nedovolím. Pojď, mamka, otevře. Já se k němu nepřibližuju, byla jsem tady náhodou. Já náhodou, jo. Já ale nechci, aby si dal ničila jeho rodinu. Já žádnou rodinu nechci, byla jsem tady cvičila, hotovo. Ne, ty jsi porušila naši dohodu. Naší dohodu, to byla tvoje dohoda. Jo, takhle. Ingrid, protože jsem nešel, teď já tu dohodu de facto dodržuju. Já nechci, aby si dodržovala de facto. Já chci, aby si dodržovala úplně. Jo. Díky. Já ti ukážu, že jsem svoje varování myslela vážně. Uděj šikulka. Je. Jak je Alešek veliký? Jak je Ája veliký? Je. Ne. Když nás vyhnali. Ježiš, oni ještě furt chlastají. Hele, a uklid to, jo? Půjdeme dělat tak? Tak ten barán zůstal nějaký rok krásný. Taťko, uděj chichy. Uděj chichy. Super, děkuju.